Čau, vítám tě u nového videa. Dneska tady máme speciální díl, možná trošičku vánoční. To je ten, že venku začíná za chvíli padat drift, my nutně potřebujeme wintercaru. Tady jsem se s Tomášem z eSpaceu hecnul, rozhodli jsme se, že seženu wintercaru, low budget. Tomáš má kámošku Andrejku, která se rozhodla, že nám to auto posprejuje a udělá na něj nějaký šílený design. Aby to nebylo jen tak, tak jsme to vymysleli s Tomášem úplně šíleně. Já jsem se rozhodl, že vezmeme části toho auta, zavezeme do dětského domova, ty děti nám dokreslí ten design k tomu celému celku a my jim za to dáme nějaké peníze na Vánoce a nějaké oblečení. Takže pojďme se na to podívat a pojďme si ukázat to auto. Není to žádná voňavka, ale my jsme šli po low budgetu. Možná jsme zjistili, že to trošičku je to možná povodňové auto, ale to nevadí. Je to winter pekáč a je to tahle 46 v kupečku. Já vím, není to úplně v lásce, má to pár promačklinek a takových menších estetických vad, ale je tam 2.3, což je aspoň trošičku pozitivní. A pojď Rudka, tím si něco ukázat. Tohle jsou speciální svorky z Japonska. Kámo, to nové vydrží takový tlak, že to si nedokážu ani představit. Fakt je to šílené. Ne, dobře, konec randy. Je to trošku rumpál, ale my z toho chceme dělat hezké auto. Chcem s tím jezdit i možná přes sezonu nějaké exibice a vozit vás v tom. Chcem to mít jako takové benefiční auto. No a aby jsme tomu trošku pomohli, tak kluci z Revilo Auto nám poslali tenhle parádní M-kový narazník. Takže tenhle nepotřebujeme. Ale vzhledem tomu, že to je wintercara a já vím, jak to chodí, tak si ho radši schovám do regálu. Abych zapomněl, mám tady jednu speciální věc. Od Cortyho, on chtěl vyhodit, Corty chtěl vyhodit. Vrátíme se zpátky do mých 18 let. Dám tam basák. Doufám, že funguje, uvidíme. Ale Corty ho chtěl vyhodit. Tady už jsme stihli pár úprav, protože jsme to nemohli vydržet. Dali jsme tady zavářku, je tam 4,44, povedlo se mi sehnat, ano. Ale našel jsem ho u jednoho klučiny v Praze. Abych tady nemusel kupovat další sedačky a další volant a další věci, tak jsem vzal sedačku z 36, protože ta teď bude stát. A uvidíte, co s ní chystáme. Vzal jsem i volant z 36, vzal jsem řadičku, která mi tady ležela v regálu a z Rysiopu jsem objednal tuhle parádní hydru, která ještě není úplně v prodeji, ale mám ji na otestování teďka. Má aretaci, dá se úplně všechno nastavovat a je skvělá. Takže interiér máme, driftvar už to driftuje a teď se vrhneme na malování. Abych zapomněl, protože tím, že je to docela rumpálek, tak tam byly zadní tlumiče úplně vychcané, úplně kompletně vytekle. Takže si s tím dělal s basketbalovým míčem, úplně tun, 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 a když si dělal, tak to dělalo un, dun, dun, dun. To je jak na nějaké zaoceánské lodi. Takže kluci z Revila nám poslali podvozek, je to myslím TAčko nám poslali, že něco takového. Takže jsme tam dali náš winterpekáč trošku lepší podvozek. A napište nám, jestli to máme složit úplně na zem a udělat z toho vozidlo, které bude odhrňovat sníh. Já bych tam dal obrovský splitter dopředu. S tím by se nedalo jezdit. Tak kámo, když nasněží půl metru sněhu, pořádný splitter a budu všem odhrňovat cestu. Z toho zadu kolkomu zálko nevědu, že? Já vím. To byla jenom sranda. Ale víte co? Corty chtěl vyhodit ten basák. Jedno hrozně důležité zjištění, které jsme měli, je to, že 2.3 má docela problém s tímto uchladit a Sahara, která tady je, tak buď to bylo čidlo špatné, nebo něco tam nefungovalo, tak mělo. Párkrát jsem myslel, že jsem to mám uvařil. Takže jsme tam přidělajeme natvrdo Saharu tady na spínač a když jdu jezdit, tak ji pustím na plný výkon a jede prostě pořád a krásně to všechno uchladím. Možná už ty někteří postřehli, máme tady naši furt bokem kočku a zrovna vstala. Kam jdeš? Pojď tady. No proč se váš po zemi? Tohle je naše furt bokem kočka a všichni jsme tady strašně říkali, jak bude venku a teďka, ježiš, tam je trochu zima, dáme jí dovnitř ke krbičku. Teď se tam valí v pilinách a předtím tady má svůj trůn. Tady se věří a boje. Ale hlavně dneska jsme zjistili s Jiříkem, že má strašně ráda auta. Jsme tady měli auto a ona si vylezla nahoru na kapotu, otevřel se kufr, vylezla zase na kufr. No ona nepotřebuje takové ty průlesky pro kočky, ona má auta. Tady nám dorazí Andrejka, takže si řekneme,
nějaké plány, jak to má vymyšlené, protože já jsem nechtěl jít do té kreativy nějakým způsobem zasahovat, jenom jsem jí řekl nějaké úplně jednoduché zadání a řekl jsem, že to nechám celé na ní. Takže za chvíli je tady a řekneme si, jak to auto nasprejujeme, jak to celé vymyslíme a už teď se na to strašně moc těším. Jenom pro některé, aby si nemysleli, tak prostě jenom lehce to zbrousíme, aby se neřeklo, ale jak jsem říkal, je to low budget wintercara a myslím si, že není úplně potřeba to vozit do boxu a plníčovat a kýtovat, když je skupé dokonale. Všichni víte, jak to s našima winterkárama je. Já si myslím, že to máte úplně stejně. Tak jo, tady máme Andrejku, o které jsem vám mluvil. Ahoj Andrejko. Ahoj. Já tě rád poznávám. A jak to máš teda vymyšlené celé? No, když jsme se rozprávali, že chceš mít vzadu věc tmavou farbu, černou. A vpredu vlastně zase takovou tu svetlejšiu a ty plamene. Jasné. Tak som myslela, že by sme dali vlastne časti tu čiernu. Jasné. Mi napadlo, že by sme mohli klidne akoby tu linii bez niekde tady odsať. Takhle. Víš? No. Že by to mohlo byť tak, anebo to bez zase úplne jenom odsať. To sa musíš říct potom ty. Tak to by to končilo. Mm-hmm. Bolo by to vlastne trochu dostratená, jak kdyby tie balové plameny. Jasné. A zakomponovali by sme tam vlastne, Japonsko je dosť červená, takže by sme tam mohli zakomponovať takú červenú chobotnici, ktorá by vlastne chapadlami šahala na tú holku s tou katanou. Husté, jo, to by bolo husté. Že by to bolo viacej detailné. Jasné. A zase tá holka by bola trošku jednoduchšie spravená. A nebo jestli chceš, tak my máme vlastne teďka design draka, takže nemám na sobě. Ale máme design draka, tak možno je z toho nedá draka, víš, že ako bojuje proti drakovi, to malo by dobré. Mohli by sme to zapracovať do tej černy, že by to bol taký kontrast, tá čierna s tou červenou. Mhm, určite. To bude vypadat hodně dobře. A ta holka by vlastně šla z této strany. Jasné. No naše pointa je taková, že já jsem říkal Andrejce, že bych chtěl, ať na jedné straně je holka a na druhé kluk. Ať je tam jakoby prostě kluk i holka z nějakého dětského domova a že vlastně bojují prostě proti nějakým nástrahám, co je čekají. A ten předek máš vymyšlený ty blatníky, jak uděláme? No to jsem právě myslela ty plameny, že bychom nějakou propojili vlastně. Propojili. Štěl ty čierne, ale že by to bylo vlastně zase. Musíme jim to hlavně udělat tak, aby to zvládli oni nakreslit, no. My to máme vymyšlené tak, že Andrejka to předkreslí a potom jim dá takhle speciální barvy a vlastně jim to zavezeme a oni to dokreslí pěkně do toho designu, aby to celé prostě zapadlo do toho celku. Dobré, tak čím začneme? Tou čiernou. OK, takže se vrhneme na to, že zabarvíme všechno do černé. Spravíme tu zadnou stranu celou do černa a potom vlastně napojíme ten zvyšek. Dobré, a chceš to teda trošku vybrousit, nebo to necháme tak? No to je vybroušeno za chviličku. Můžeme to tak vybrousit. Jo, tak jdem na to. No, dali by sme vlastne tam dozadu, do té dopredu tú holku. Aha. A šahla by je tá katana až sem. Jasné. A zozadu by vlastne šli ta čierna až do takých ako keby plamenov. Jasné. Poza ktorých by vlastne prekukovala červená chobotnica. Aha. A ona si bude bojovať vlastne. By vlastne akoby šahali až na tú holku a bol by to, že bojuje proste s tou chobotnicou. Husté, to sa mi moc líbí. Jak vlastne to celé funguje? Jaký je ten postup teďka? Si to položíš pred sebe a kreslíš akože od oka, nebo? No, naskysujem si to trochu, nahodíme si vlastne tú čiernu a tie základné vlastne farby, základové. Môžeme ju vlastne spraviť trochu, že ju podbavíme napríklad do nejakej bielej alebo svetlej barvy, aby nám trochu vynikla. Jasné. A pak už proste budeme robiť detaily a domalovať celú tú. OK. No a když sme u toho, tak jaké máš třeba nebo reference? Proste, co si kreslila nejaké veľké projekty? Ja som videl, že si kreslila nejaký skatepark přímo celú rampu. V Hlohovci sme vlastne malovali celý skateový bazén s 10 ľuďmi na Go Skateboarding Day Advance. Husté. A to sme vlastne malovali za jeden deň obrovský bazén. Počkej, ten bazén trval jeden deň? Jeden deň, to je to fakt šílené, úplne obrovské. Od 9. rána do 3. do rána, no. Fúha. A vlastne celkom na kompletku zmalovaný, vypadá to tak ako v Kalifornii. Pak vlastne rôzne prilby, snowboardy, bola som malovať skateboardy vo Francúzsku. Fakt? Husté. V červenci, práve na týždeň, teraz sú ešte na výstave v Nice a rôzne kolaborácie, hlavne s Vansom alebo s ľuďmi, ktorí spolupracujú s Vans. Takže si kreslila i ako třeba boty a tak? Hlavne boty robím custom, třeba pro Charlotu. Fakt? Tak to je husté. Dobre, tak idem na to. Yeah.
tady máš strašně moc různých trysek. Jak to funguje, aby lidi věděli, protože myslím si, že ne každý to chápe. To je například super na tenké čiary. Mm-hmm. Že člověk dokáže urobit úplně pěknou tenkou čiaru. Jasně, takže ty si vlastně volíš rozstřik a ty linky a všechno si volíš pomocí těch trysek. A to nevadí, že mícháš mezi sebou, že třeba jednou stříkáš... Ne, to si odstrekneš a pak zase můžeš robit. Aha, super. A vydrží to dlouho, ty trysky? No, dobré je pomalování například u nich, v velké vodě, jasné, ale někdo se o ně stará, někdo to vám vyhaduje. Takže to je vlastně gro toho, jak to vzniká všechno. Super, no to jsem zvědavý. A jak to teda funguje, Andrejko, ty fixky? No, vlastně molotov má fixy, které se nemusí vyhazovat po tom, co vypíšu se. Jasné. Ale člověk si vlastně koupí náplň. Velkou, alebo balenie prostě menšie. Jasné. A vlastně tu fixku si rozmontuje. Používa se ten extension, aby se ľudia nezašpinili. Aha. A pak si vlastně vezme a hezky se dodá takhle naplnit. Super. Takže nemusíš furt vlastně kupovat nové a nové fixy? Nemusíš a zároveň to funguje i tak, že vlastně změšaš, že nevím, červenou s bělou, urobíš si růžovou, jakou chceš, vlastně si měšaš vlastně otěně barev. A ty vlastně ty náplnění jsou až tak drahé, když se to vezme, kolik stojí fixa a za rok se to využije třeba celá ta náplň. Jasné, takže vlastně je to i ekologické. Je to hodně ekologické a vlastně nemusí se vyhazovat fixa maximálně, tak si člověk dokoupí ten hrot. Aha, super. Ty se dají umeniť a vlastně člověk si dokoupí jenom ten hrot. Super. To proč to říkáme je to, že Andrejka vlastně naplní ty fixy těm dětem a zavezeme jim ty fixky, které vlastně použijou potom na to kreslení toho daného designu. A tak to dostanou vlastně děti ty fixy a můžu vybarvit ty blatníky. Jasné. Takže tím ten nějak lehce předkreslíš, ať ví, co mi kreslí. Nakreslím jim tam siluetu těch plamenů a oni vlastně dostanou oranžovou, žlutou, červenou. Jasné, a vybarví si to, jak chcou. A vybarví to. Super. Andrejku, uvažovat, co uděláme na kapotu a už jsme to nejspíš vymysleli. Ale nebudem vám to říkat teď, ať se na to pěkně počkáte. Tak jo, první den je za náma, no spíš odpoledne. Jak to cítíš, Andrejko, co na to říkáš? Jo, bude to super, těším se. Já si myslím, že Marko, na to, že jsme ani nečekali, jak to celé uděláme, tak z toho vznikla fakt věc s pointou a bude to vypadat moc dobře. Má to velkou myšlenku a bude to super. To spojíme všechno dokopy, jako chceme. Moc se mi to líbí. Farby jsou super, bude to pecka. Myslím si, že toto auto neprehliadne tě. No to si myslím, že rozhodně ne, Andrejko. To si myslím, že rozhodně ne. Hlavně se těším na tu kapotu, co jsme s ní vymysleli. To se mi moc líbí. A hlavně se strašně těším, až vám to ukážeme úplně jako celek to auto. To bude úplně skvělé. Protože každá strana toho auta bude originální a bude vypadat úplně jinak. Tak jo, uvidíme se tady zase další den. Tebe, jo, na narozeniny. Přesně tak. Pohodně. Že se mu to bude líbit. Hmm? To já si myslím, že jo. Jo, jo. Zdár? Zdár. Nedotka to, že? Zdár. To je ten, co za to může. Ahoj. Ahoj. Co? Jsme trochu pokročili, no. Tak to je husté. Máš narozeniny, vole, mám. Nemám. Máš? Kámo, ty máš fakt narozeniny. Nemám. A mi to neřek. Nemám. To už tam je nakreslené? No, tam je nakreslené. Fakt? Je nebo není? Jo, je. No celé to dej pryč, vole. Počkej. Dělej, strčí to. Je nějaký punk, ne? Dej to pryč. Není? Dej to pryč celé, kámo. Ty jste špekulanti. To je škoda těch novin. Není. Není to dobře.
Máš jediné štěstí, že to je pekné slova. Tak to ne. Tak to scháním novou kapotu na hned. Oh, tohle jste. To od koho? Ten se mnou bude jezdit v autě. Tam on další hodí. Nepojďte si mě. Kola tam dáme tyhle, od Svati, z Rim Shopu, protože Andrejce se mega líbily a Nelče měl na svém autě, tak jsme volali Svatěho, že bychom je chtěli i na tohle auto a Andrejka už začala kreslit i tu Manu na tu střechu a vlastně tady do toho středu budou ty děti kreslit ty své obrázky a podpisy a ta energie jakoby jde k těm postavám tady přes kapotu. Tady, ještě tam dáme sportovní úchyty, kapoty. A ještě jsme vlastně udělali na čelní okno slonu s logem eSpace. Máme tady čtvrtý den, poslední den, kdy Andrejka dodělává všechny detaily a hlavně dneska k večeru pojedeme do dětského domova a bereme tam celou kapotu, na kterou budou děti kreslit své obrázky a podepisovat se do toho bílého prostoru. Potom blatníky samozřejmě, ty budou vybarvovat a Andrejka přichystala už všechny fixy, jsou tam různé tloušťky hrotu a pomocí nich vlastně budou ty děti vybarvovat ty věci. Jinak, co se dneska ještě dodělalo a co jsme se rozhodli, že uděláme, tak chapadlo tady na střechu. Andrejka dala ještě plameny i na střechu, protože ta střecha byla taková suchá a úplně nádherně to zapadá do toho celého konceptu, že celý ten zadek prostě hoří. No a právě teď se dokončuje už finální tady Hadouken a celá ta strana s tím drakem a Andrejka natáhla tomu drakovi tady dráb nahoru, že jakože útočí na to Hadoukena i z vrchu. Vlastně chobotnice tam má chapadlo a drak tam má ten dráb. Jinak ten design vychází vlastně z našeho designu draka, který máme na tričkách a na mikinách. Jak to dá, Andrejko, dobré? Jo, super. Už to pár detailů, je to hotové. Pak to zalakujeme. A je to hotovo. Může do ulic. Tak. My jsme přemýšleli, jestli to auto pojmenujeme Street Fighter anebo Touge Fighter. Takže klidně nám napište do komentářů, jak si myslíte, že by se to auto mělo jmenovat. Buď to Street Fighter anebo Touge Fighter. A podle toho něco vybereme. Jsme hotoví. Máme hotovo? My vám to potom na konci videa ukážem celé to auto úplně detailně. Teď si to můžete jen tak prohlídnout. Co bylo nejnáročnější, Andrejko, na celé té kresbě? Asi ty detaily, no. Mně se extrémně líbí ty plameny tam vzadu. To je úplně šílené. A ten Hadouken. Potom až to doskládáme, tak bychom mohli ještě říct, to, jaká je pointa celé té kresby. Ale to bych dal úplně na konci videa, těsně předtím, než ukážem jako to auto jako celek. Mm-hmm. Protože nakonec z toho vzniklo fakt to, že to má docela dost hloubku celé to auto. A není to jenom takové, že jsme se tady 4 dny kreslili. Není to jenom o tom, že se tady 4 dny kreslilo, ale má to prostě nějakou svoji pointu a hlavně to pomůže někomu a udělá mu to radost na Vánoce. Sleduj až do konce a dozvíš se všechno. Tady jdem za panem ředitelem a jdem se na to vrhnout. Jinak já bych vám chtěl říct, že nechcem to nějak znásilňovat, ani nechcem prostě prcky točit a tak, není to pro nás důležité, že vám natočím jenom pár jakoby třeba záběrů rukou, že to kreslili, ale nechcem prostě dělat takové věci, že to budeme točit to všechny a tak. Není to ani nám příjemné a myslím si, že by to nebylo příjemné ani jim. Je tak, ne? Je pravda. Tak jo, jdem na to. Já pan ředitel jde. Dobrý večer. Dobrý večer. Pojďte, už na vás dneska čekají. Jsme rádi. Dobrý večer. Začínáme pěkně tematicky sněžit. Ano, Vánoce jsou tady.
jsme dorazili na garáž a ustavili jsme kapotu. Co to říkáš, Andrejko? Já si myslím, že super, ne? Jsou moc šikovný, ne? Extrémně. Úplně z začátku se báli a pak se úplně rozkreslili úplně do extrému. Já jsem tady chtěl psát do středu té many, jakože japonský síla. A jedna slečna tam napsala anděla. A vlastně jakoby udělala strašně malým to A, takže tam anděl napsané. Což je úplně halus největší. A určitě tam už asi nic dopisovat nebudem, ne? Ne, tak to zostane. Já bych jenom, Andrejko, chtěl, že tam podepíšeš i ty. A i Rudka, i Jiří, kteří nám pomáhali s autem. Samozřejmě tam podepíšu i já. A vlastně blatníky jsou taky hotové. Takže akorát zítra se to spasuje, dolakuje a bude to hotové. Já bych strašně moc chtěl poděkovat klukům z Revila, kteří nám na to dodali ten nárazník. Samozřejmě Rayshopu, který nám to dal spoustu dalších komponentů. A za to jsem strašně moc rád. Já vám to ukážu. Určitě všichni znáte Svaťu, který mimochodem Svaťa z Rimshopu mě nakontaktoval přímo na ten dětský dům a seznámil mě tam s něma. Takže díky Svaťovi jsme se tam dostali. No a Svaťa nám na náš winter pekáč dal kola. Protože Andrejka bude mít výstavu na konci ledna, určitě tam s tím autem chcem jet a chcem ho vystavovat různě, kde to bude možné. A Svaťa řekl, že to auto nemůže být na žádných normálních kolech. A dal nám tyhle nádherné kola, na kterých budem jezdit. Zítra jedu ještě za panem Zátopkem, tady z Frenštátu, který nám na to slíbil nějaké kvalitní zimní gumy. Jinak ty kola vybírala Andrejka, protože chtěla nějaké, které budou zapadat do celého toho konceptu. A tyhle tam úplně dokonale zapadají. Je tak, Andrejko? Hodí se k tým plameňům a k tomu černému a prostě... Jsou takové temné ty kola. To tak doplňuje to auto. Úplně šílené. Hlavně ty kola úplně krásně licují s celým autem. Takže dáme na to jenom nastrečím, na to pěkně nějaké zimáčky. A bude to hodně styl. No ale pojďme se říct teďka to nejdůležitější asi, Andrejko, ne? Jak to celé vzniklo? A hlavně jaká je pointa celého toho projektu a toho auta. Andrejka se měla s tím, že nakreslí dvě postavy na auto a bude to hotové ve své podstatě. Nakonec tady s námi byla 4 dny a vymysleli jsme podle mě úplně dokonalý projekt, který má hlavně fakt hloubku a funguje to tak, že no, celé to vzniklo tak, že vlastně tahle zadní strana je jakože temnota. Dali jsme jí i celou černou kvůli tomu, že když budu jezdit třeba a nedej bože, že bych odřel zadní nárazník, tak abych nemusel Andrejku volat kvůli tomu, aby přijela z Prahy domalovat kousek. Tak jsme to dali jako takovou prostě celistvou černou část. No a z toho vyšlo to, že to bude jako temnota, ze které vychází vlastně plameny. A na každé straně toho auta je jedna příšera a jedna pozitivní postava a ta pozitivní postava je tam jakoby za ty děti, kteří jsou prostě v dětských domovech a bojují prostě s různýma nástrahama, takže ty příšery jsou vlastně nástrahy. A na téhle pravé straně máme holku a na té levé, to Andrejko řekneš ty. No na druhé straně jsme se trochu vyhrali více. A je tam vlastně postava chlapca, který bojuje s drakom, čo vlastně jsme se inspirovali tím vaším logom a designem. Takže tam vlastně z té černoty vychádza drak, který chrlí oheň a kluk vlastně s ním bojuje manou, kterou vlastně nasává z té kapoty, kterou podpísali ty děti. Ta kapota je to nejdůležitější, no. To vlastně to má symbolizovat tu sílu, která do něho vlastně prúdí a on vlastně bojuje s tím zlom. A všechno se to stretává vlastně v této části pri dverách. Přesně. Ta kapota je vlastně, je to prostě vlastně to, co žere celé to auto dopředu, takže je tam pod tím motor. Na tom je ta mana nakreslená, ze které je ta energie a na každou stranu z té koule jde prostě ta pozitivní energie k těm bojovníkům a ti bojují proti těm příšerám. Takže nakonec z malé malůvky se Andrejko stala velká věc a já bych ti chtěl strašně moc poděkovat, že jsem přišel o svůj winter pekač. A nemám teď vlastně čím jezdit, protože s tímhle mi je strašně líto a budu s tím jezdit úplně jenom výjimečně. Strašně moc se těším na tvoji výstavu. A co bych úplně nejvíc chtěl, tak ti poděkovat, protože ani já, ani nikdo tady na garáži nečekal, že z toho vznikne tohle a všichni jsme si mysleli, že tady něco nakreslíme a nakonec podle mě z toho Andrejko vzniklo umělecké dílo. Takže já bych ti strašně moc chtěl poděkovat. Já se vám těž chcem poděkovat, lebo vlastně můj sen byl pomalovat auto. To jsme rádi, že jsme tě splnili právě my. Jsem ráda, že jsem mohla pomalovat
pojadné auto, ktoré keď sa poskladá, tak budem veľmi rada, keď ho uvidím na cestách alebo niekde. Určite prijede i na tvoju výstavu a kam budeš štít, tak tam ho vemem. A hlavně jsme i pomohli dobré věci, za co jsem hrozně moc rád. Jsme s Tomšem a s ostatníma, co se do toho projektu zapojili, vybrali nějakou část peněz, kterou jim dáme. Nechcem vám to říkat, nechcem se tady tím kochat, kolik jsme jim strašně moc dali peněz nebo co. Vůbec to není pro nás důležité. A vezmeme tam i spoustu věcí od nás a od Tomše a od ostatních. No a hlavně pojedem za dětma, protože chcou zkusit driftovat, chcou se povozit a já se mega těším, že za něma pojedem a pořádně je povozíme. Takže Andrejko, ještě jednou moc ti děkuju. A doufám, že tohle není naše poslední kresba. Určitě ne. Měj se hezky. Tak jo, auto je hotové. Je na něm DuckTale, všechno si to ukážem, ale to nejpodstatnější, když vemu, vydržte. Tady je krabice. Úplně napěchovaná věcma. Jsou tam kulichy, mikiny, čepky, trička, náramky, brýle, prostě úplně všechno. Jsou tam věci skoro za 30 000 korun. A chcem to těm dětem darovat na Vánoce, protože zítra mají ještě druhý den. Nemají ho jako všichni 24. mají ho dřív, protože někteří odjíždí za rodičema. A krom finanční odměny, kterou tady nechci úplně zveřejňovat, protože si nepotřebuji tady, nevím, něco dokazovat. Takže nazvím prostě finanční odměnu, aby jim to pomohlo na výlety do zoo a tak. A dáme jim tuhle velkou krabici plnou oblečení. A pojedem za něma teďka hotovou 46. Na které už je lízátko, jsou tam hrazdičky, uchyty kapoty, máme přizvedlou kapotu. Rudka, který se schovává tam za kamerou, tak to všechno nalakoval, vypadá to úplně parádně. Máme tam i kola od Svatíka a přišel nám ještě tenhle parádní DuckTale. No a my teďka všechno naložíme a vyrážíme Jiříku, ne? Pojedeš se mnou? My jsme říkali, že ty děti povozíme, nebo s nima podriftujeme, ale domluvili jsme se s panem ředitelem, že lepší bude, až bude sníh, protože oni tam mají takové zatáčky, tak ať je můžeme povozit pěkně tam. Takže až bude sníh, tak je povozíme pořádně na sněhu, protože brát tam x gum a dělat tam čáry je podle mě dost zbytečné. Takže dneska jim to jenom ukážem, sednou si do auta, vezmeme jim nějakou přilbu ještě, zastříme jim z výfuku a jedeme jim dělat radost. Co na to říkáš? Parádní, parádní. Kola se k tomu hodí, ne? Tož ty jsou úplně šupa. Paráda. Jo.